Dobrý. Budeme se držet střed. Budu hrát víc safe, budu hrát víc safe. Jestli chci Phoenix Crowa, pane bože, tak bych měl hrát víc safe. Ne, jsem čtvrtej, nevím, jestli to stačí. Prosím, ať to stačí. Tohle potřebuju. No ne, prosím tě, já potřebuji třetí. Čau to lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dneska tady máme Starpoint Challenge. A vy, kteří sledujete delší dobu, tak víte, o co se bude jednat. Nicméně, dámy a pánové, extrémně nestíháme, musíme to nějak stihnout. Teďka, když se vám tady podívám, tak tady máme 10 postav, které jsou na 740 něco a mají překonat 25. rank. Starpoint Challenge bude prostě o tom, že musíme dát jednu hru a buď prohrajeme nebo vyhrajeme a získáme Starpointy za 25. rank nebo ne. Pokud získáme 6 postav z 10, si myslím, tak bychom mohli dát i odměnu, která je tady v shopu v podobě Phoenix Crowa. Nevím, jestli to stihnem, absolutně netuším, takže já tady rychle beru šelinu, stoudu do sola, chybí nám tam jeden point, takže to by mohlo být v pohodě a já nevím, jestli to stihnem, protože je momentálně 8.36 a v 9 končí sezona. Prosím vás, hoďte tady na tohle dnešní video like, protože já jsem kvůli tady této Starpoint Challenge, aby jsme to zvládli, jsem teďka poslední 3-4 dny fakt pušoval, jel a teďka jsem spal 3,5 hodiny. Asi to na mě trošičku nevidět, dal jsem si sprchu, vyčistil zuby a hnedka jdeme na video. Chtěl jsem teďka teda stíhat trošičku víc, ale jo, uvidíme, jestli nám to půjde nebo ne. Tady teďka máme pod sebou Nitu, dobrý, takže některé postavy mám jako těsně. Třeba Shelina mi vyšla, takže jsme prostě hráli 3v3 a prostě hej, zbýval tam jeden point, takže to by mohlo být fajn. Ale samozřejmě někde to nebude vycházet úplně tak hezky, takže teďka, jo, myslel jsem, že půjde blíž ke mně, abych ji tam ještě dal víc, ale OK, dobře, fajn. V klidu, tohle musíme zandat. Lidi, pokud se vám video líbí a nemáte tam ten like, pleskněte ho tam a já se musím trošičku uklidnit, musím to trošičku vychillovat, abych vůbec ten jeden point tady získal. Ale tuhle šelinu, dobrý, ona už má taky nabitou ulti, nebudeme ji teďka takhle to drtit. Ne, já s tebou týmovat určitě nechci. Mám tady Starpoint Challenge, kde ti takhle napálím, OK, procli jsme jí bandáž, ona nám ještě ne, takže to je dobře. Ale pozor, ta runa zase tady na nás trošičku pustila, musíme to dohýlovat, nevím, jestli teďka tady ještě někdo někde je. OK, doufám, že mi všechno jede, nahrává, let's go, dobrý. Víte, vy, kteří si pamatujete Starpoint Challenge na 20. ranky, tak jste hodně dobří, protože to už bylo delší dobu. A já jsem si říkal, hej, dáme 25. ranky, no, ale nebylo to úplně easy, takže jsme pušovali 3v3 a jako ještě dneska večer jsem pušoval, tak aby to vyšlo, abych těch postav měl 10, protože nebylo to úplně easy a já hlavně nevím. Jo, tak tohle nebylo dobrý. Cipnul jsem pátý a myslím si, že za pátý místo už nic není, že? Plus jedna! Akorát! No tak to si děláš stranu. Tohle jsem teďka vyfailil, nicméně jedeme dál. Máme tady Dynamika. Toho bych asi spíš viděl, třeba tady dáme 3v3. Dáme 3v3, Dynamika nepojem do sola, i když ten jeden point, to jsem měl asi takticky jet na sola. Nicméně, budu hrát s randomákama. Všechny hry, některé 3v3 jsem prostě tady jel s lidma, který znám, že jo, takže to bylo tím pádem jednodušší. Ale dejte vědět do komentářů a tipněte si, kolik těch her tady dneska zvládnu. Kolik těch her zandám, tak abych prostě, ježiš, pro sporty si už si nešel, to už si mohl dát, dobrý, nakonec to dal. 1-0, let's go. Jestli dáme těch 6, tak budu mega rád, ale prostě těch 6 bodů jsem dal z toho důvodu, že to jsou to fakt randomáci a nebude to úplně jednoduchý, tak jako bych hrál normálně s lidma, se kterýma hrávám vždycky. Dobrý, odpálím ho. Pojď. Ne, já jsem to myslel, pojď. Ne, ona to myslela taky. Dobrý, dala to, let's go, tak tohle byla celkem rychlá hra. A ještě jsme to navíc dali, takže super. 400 dalších Starpointů, let's go. Koho tady máme jako dalšího? Ne, teďka prosím, invitey ne. OK, Rikouš. No, dobře, vezmu ho taky tady. I když to je blbost, proč to dělám, já úplně zmatkuju. Máme tam totiž prostě hodně. What? Bro, what are you talking about, man?
to byly zatím postavy, kde mi chybí málo pointů. A dokonce mi to hodilo stejného Mortise, se kterým jsem hrál předtím, lol. Dobrý. Musím se soustředit, ale musím se soustředit. Dobrý. Některé postavy jsem fakt hrál. A ne. Pojď. Chyť to. On to chytl, dobrý, on to chytl. Bibi je vůl. Dobrý. Ne! Tohle není dobrý, já úplně zmatkuju, já nevím co dělám, sleduje mě hrozně moc lidí, protože to včera kikovali klub. A já prostě, jel jsem jít to solo, já jsem neměl jít chodit s randomákama 3v3, pane bože, proč jsem to udělal? Dobrý, ale Rikouš teďka se tam, teda Rikouš, ježíš, Mortis přece, úplně to melu dohromady, ne, úplně jsem to myslel, pane bože, tohle je hrozná hra. Zmatkuju, strašně zmatkuju, mega moc zmatkuju, mega moc. Kamo, tohle musíme dát. Tohle nedáme. Ne, dobře, tak to, za Rika jsme prohráli. Já nevím proč, dámy a pánové, ale nešel jsem za něj solo. Bula tady máme dalšího. OK, to by se celkem, ne, exit. Mám tam shield, dobrý. Tak, i když ne, to jsem si možná neměl brát ty healy, no to je jedno. Zase jdu 3v3, ale já jsem se necítil zabulat na tu mapu na solo, takže jo, hodíme to takhle. Super, Bea, Barley, Shelly, úplně skvělý proti Bolovi. Ne, vůbec to není skvělý, to je úplně v prčicích tohle. Pane bože, já bych chtěl dát aspoň těch 6 postav. Momentálně mám skóre 2-1. Tak uvidíme. Tak tady jsem zatím úplně v prčicích. Můj Frank obešel Beu s Barleym a vlastně jim nic neudělal. OK, to bylo velice super, místo toho, abys tam dal nějaký ty hity. Dobrý, Bea je dole. Barley nám tady hodí účko, super. Úžasný úplně. Dobrý, já tady budu prostě dostávat totálně od nich. Ne toto, ježiš, proč jsem šel to 3v3, já už musím sola, i když už budu mít hodně málo trofej na ně. Proč jsem to trošičku jsem zaspal, co vám budu, spal jsem málo, a trošičku jsem zaspal, není to úplně podle toho, jak jsem chtěl. Dobrý, pojď, jdeme. Dobrý, Barley, tak tohle nedáš, sorry kámo, tohle nedáš. Jedna. Jdeme na to. Já si po tomhle videu vypnu, já půjdu hned spat. Já jsem úplně mimo. Tohle je v prčicích, ten Frank umřel. A já nevím, proč jsem to zmáčkl to účko, jo? Abych vám řekl pravdu. Nevím, proč jsem to udělal, ale Frank by teďka mohl jít, Barley ho totiž nezastaví. Tam je Shelly. Ta ho určitě zastaví. This is not good, guys. OK, ale počkej. Škoda, že tam... To je v prčicích, Barley žije. Bea žije. Tohle je blbý, prosím. Já nehraju tak, jak bych normálně hrál, nesoustředím se na to úplně extrémně, já jsem se soustředil v noci, abych dal těch 10 postav na po 4, prostě pod 750, to jsem se soustředil fakt hodně, to jsem tryhardil. Tohle oproti tomu, nechápu, co se děje, nechápu, prosím, nedávej gol, dala gol. Dobře, myslím si, že budou jistější ty sola. Takže, Ems? Ne, ale Ems! Emsy jsem dobrá. Tuhle musíme na 3v3. Emsačku nechci asi na 1v1, tam na tu mapu, na dálku. Ne, půjdeme. Tohle dáme. Ems potřebujeme tady, i když je tady Jericho, který nás bude asi trošičku zounit, ale tohle by mohlo být dobrý. Pojď. Trošičku se uklidníme a budeme se soustředit. To je v prčicích, no. Když tady je Jericho a Nita s medvědem, tak to je asi GG, jako. Ona to nedala, to je v prčicích. Ten Edgar tady bohužel nic neudělal. Proč skáčeš po Nitě, když tam... Proč? Nita tam nic nedělala v tu chvíli. Edgar, co jsi čekal, když prostě neskočíš na Rika a budeš skákat na Nitu? Já nevím, jakoby... tohle jsme taky prohráli a teď mám pocit, že už jsme v záporném skóre. Dobře, fajn. OK, dámy a pánové,
jsem zabil, vzal jsem si Honeycoat, protože jsem zvolil solo, nepůjdu 3v3, takže let's go. Let's go, let's go. Tady musíme zandat, myslím si, že 4 poháry, nebo 6, nevím teďka, kolik by mi tam přesně chybělo. Nicméně, jo. Dobrý. Budeme se držet střed. Budu hrát víc safe, budu hrát víc safe. Jestli chci Phoenix Crowa, pane bože, tak bych měl hrát víc safe. Já tady stále vyčkávám na tu Shelly, která tam je, a myslím si, že už bych měl jít proti ní. Dobrý, nice, tam měla 5 powerů, tohle bylo hodně super pro nás, nice, nice, nice. Nejsem si jistý, jestli nám stačí teďka 4. místo. Nejsem si jistý, takže, jo, tam je Edgar. Kámo, sice mám ještě Honeycoat, ale je tam Edgar, to je blbý. A nevím, jestli spolu týmujou, proč se tam protáčeli. Asi spolu týmujou. Ne, já jsem jim mysnul. Kdybych měl teďka tu druhou star power, tak pro mě velice super. Ne, jsem čtvrtej, nevím, jestli to stačí, prosím, ať to stačí, tohle potřebuju. Prosím, yes, yes, tam stačili 3, super, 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 tohle jsme potřebovali. Lidi, El Prima se museli do 3v3, to teďka na tu open solo mapu, to by nebylo dobrý, takže jdeme takhle. A snad se nám tady bude dařit, no jako proti Rickovi toho moc neudělám, ale potom je tam El Primo a Frank. Což jsou postavy, se kterými bych měl jako v pohodě fightit, teďka jim tady ještě zničím tohle. Mohlo být pro nás fajn. A Rickova ulti. Škoda, už přišel ten... Ne, dobrý, ale on tě nezabil tím, že tě přehodil. Dobrý. Sice teďka se budou dostávat dřív v balonu, ale mají tam open bránu z toho meteoru, což by mělo být lepší pro nás a my tady stále jakoby ten def máme. Takže jsem rád, že stáli přesně tam na tom místě. Pojď Riko, ty jsi můj. Ne, nejseš, jsi rychlej. Proč máš star power, pojď Leone. Nice. OK, Riko má star power na rychlost, což si myslím, že teďka není úplně dobrý používat. Myslím si, že je lepší ten damage, protože Rika jsem teďka hrával. A fuu, to je kámo, to jsou bomby jak prase. Hoši, jenom bych se chtěl zeptat, kde jste. OK. Ne, já kdybych skočil na toho Prima, tak mu zastavím tu střelu a mohl jsem to celý zachránit, ježiši. Nechal prostě tak rychle zmizeli. Leone, nedělej mi to, prosím. Potřebuji vyhrát. Potřebuji vyhrát. Pěkně, Riko, pěkně. Dobrý, tady jsem teda schytl ulti. Dobrý, Riko, down. Ne! Tam chyběl kousek a mohl by vystřelit Riko už. Byl těsný. Ne, prosím, braňte to. Ne, tohle je prčici. Proč? Proč? Já hodně zmatkuju. Jako je to klač jako prase. Ten čas není vůbec dobrý. Tohle je blbý. Tohle je blbý. Já nevím, jestli tuhle challenge stíháme. To je jedna věc, takže tím pádem zmatkuju, snažím se všechno rychle. Nesoustředím se, ty hry netryhardím, jak bych mohl. Ještě navíc to s randomákama. Tohle není dobrý, dámy a pánové. Není to good. A za Byrona v solu, to taky nevím, jestli bude dobrý. Ale prostě za Byrona potřebujete schopný tým v 3v3, takže za Byrona nepůjdu 3v3, sorry. No ne, prosím tě, já potřebuji třetí. Ne! Nebo ne, já nevím, koliká ty potřebuji být. Plus 4. To prčic! Dámy a pánové, máme tady Rika a máme tady Nitu. Mám pocit, že potřebuji všechno vyhrát, abych tuto challenge zvládl. Jo, tohle se úplně zatím nedaří, tohle se zatím úplně nedaří, takže ty 25ky budu muset dát prostě asi další sezónu, nedá se nic dělat. Proč jsem nevstal o 10 minut dřív? Nešlo to, snažil jsem se, ale stejně, kdybych netryhardil tak dlouho, tak tu 10. postavu nemám, chtěl jsem jich dát 10, jako to bylo ve Starpoint Challenge předtím na 20. ranky, takže teďka prostě... Musíme to zahrát takhle. OK, Mortis tady začal pushovat. Nevím, jestli to... A, když jo, pojď se běžit tohle. Lol, běž, super, běž. Nice, pěkně. Ty
krásu, 4 minuty. Já nevím, jestli to stíháme a ani nevím, jestli ty postavy už jsou všechny. Proč mám lagy? Proč mám lagy, když jsem na datech teďka? Halo? OK. Ne? No, dobrý, přežil jsem. Běž, Martisi, běž, ty máš hodně životu. Kamo, oni díky tomu, že jsem měl lagy vyrovnaj, no tak toto... No, to není dobrý, to není dobrý. Ne, Sprout má stěnu! A tam už je Edgar, který vypne Mortise. Proč mě sleduje 10 lidí? Hoši, to jste si nevybrali dobrou dobu, to jste si nevybrali dobrou dobu. Mortis! Ne, Mortis, co to bylo za střelu? Kamo? Ne, to nešlo, já jsem se snažil, já už nevím, co vymýšlím ani. Edgare, nedávej gol, prosím, dobrý Mortis to chytl. Tohle potřebuji vyhrát, ale jestli chci, abych... No. Dámy a pánové, máme tady posledního brawlera. Tím je Nita. I jsem si vzal dokonce tím spěchem blbou Star Powerku. Možná i gadgetu, teda gadgetu určitě Star Powerku, nevím teďka. Protože mám tady stun na Bérovi, měl bych momentálně hrát Heal Shield, což je používanější. Ale aspoň jsem tam trošičku prohnal Colta, i když mu to teda moc neudělalo. Coltův damage je teďka úplný extrém. Já mám 8 životů a stále žiju. Tak už nežiju. Ne, Primo, co nás tady tak pušuješ? Uklidni se. Dechni. Pojď. Dobrý. Prostě hej, ten můj medvěd tady zmizí vždycky. Zmizí. Cold už asi to vzdal pomaličku. Už viděl, že tam byl celkem přejezd, ale proč takový přejezd nebyly ostatní hry? Taro, běž! Dal jsem ti tam balon, mohla si dát gól. Není možný, že jdeš až teď. Ha. Je to tam, dámy a pánové. Poslední hru jsem vyhrál, ale mám pocit, že jsem vyhrál tak snad 4 hry. Z dnešních 10, oh my god. Dobrý, jsem tam a už mám i stažený star, nebo možná to vycházelo přesně na 700 pade, protože sezóna by už měla být u konce. Ano, sezóna je down. Ještě nemám souzený trofé, takže to jako není aktualizovaný, protože to vždycky chviličku trvá. Ale dal jsem teda Dynamika, Beu, Shelly a Nitu, což jsou 4. Byron, Rico, Bull, Ems, což jsou už další 4 a El Primo s Karlem jsem nedal. Jo, moje blbost. Bylo to uspěchaný, podělal jsem to a i kdybych to dal, tak jsem stejně tu odměnu nestihlo vybrat. Takže už tam podle mě ani ten Phoenix Crown není, ale... Jo, příště, pokud byste chtěli a dáte hodně lajků, tak příští Starpoint Challenge bych udělal klidnější a asi den dopředu třeba, jo. To si myslím, že by bylo lepší, abych to víc potrajadil, protože 25. rank už není tak jednoduchý jako 20. rank. Ano, divili byste se, ale je to 250 trofej nahoru, takže už to není úplně takový jednoduchý. A můžeme se aspoň mrknout do shopu, já jsem dokonce zapomněl i... Hele, ještě tam je. On je tam 0 sekund, to mi normálně říká, kup si ho, nebudu si ho kupovat. Dokonce jsem zapomněl otevřít klasický box, který tam byl zadarmo, ale z toho bych měl stejně jenom coiny, takže OK, to je v pohodě, máme štěstí. Je to tam, máme tady starpointy za celou sezónu a tady budou celkem změny, protože už jako můžete vědět, že jsou změny. A myslím si, nevím, kolik toho budu mít, lítá tam toho hodně, ale... Wow. 4150. Což si myslím, že jsem i minulou sezónu měl víc, anebo jsem měl těsně pod tím, že jsem měl nějaký 3800, nevím, teďka bych kecal. Ale prostě sezóna už dává míň starpointu, ale aspoň jsme překonali dneska 150 000
Starpointů, jakože celkově na účtě, a klesl jsem o 500 trofej jenom, to je právě ta výhoda. Teďka se klesá mnohem méně na trofejích, ale tím pádem se získává i méně starpointů, takže musíte to brát pozitivně, protože hej, když máte přes 700 lehce, spadnete jenom na 699, což prostě je super, že teďka bych mohl třeba další sezónu dát 30 000 trofejí, protože já jsem tuhle sezónu pušnul opravdu jako hodně. Já myslím, že jsem pušnul jako asi nejvíc za všechny sezóny možná. Já jsem měl nějakých 23 tisíc, 24. Jako, teď si nejsem jistý, teď bych kecal, můžu se podívat, vteřinku. Já tady totiž mám screen v kompu, takže jsem pušnul 4 tisíce. 4 tisíce, protože jsem měl 23,5 tisíc a teďka na konci jsem měl 27,5 tisíc. 4 litry za sezónu. Na to, že furt stříhám a snažím se dělat nějaký věci pro videa a hej, to si myslím, že je celkem fajn, protože jsem to nemohl tryhardit úplně každý den, ale teďka na konci té sezóny kvůli Starpoint Challenge jsem se snažil, nicméně dneska se nám to nepovedlo, dámy a pánové. Pokud se vám video líbilo, pleskněte tam like a já to se budu snažit udělat tuhle sezónu nějak normálně, že ještě mi teďka ke konci videa došlo, jak jsem tady čekal na to, až skončí ta sezóna. Že jsem mohl zatryhardit a soustředit se na prvních 6 postav, splnit těch 6 z 10 a vlastně to dát, no, ale zmatkoval jsem kompletně u všech 10 postav, takže to bylo hrozný. Nicméně, dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám video líbilo, tak tam určitě pleskněte like, zaklikněte si odběr, pokud jste na kanále nový, a určitě sledujte Instagram, brzy totiž bude venku limitovaná edice triček za 200 000 odběratelů, kterých bude jenom 200 kusů, takže pokud byste je chtěli mít, sledujte videa, sledujte Instagram a buďte na to ready. A ještě budu moc rád, pokud mě chcete podpořit, tak používejte určitě kód DESTRO v shopu, protože když tam máte kód DESTRO a koupíte něco za gemy, tak mě tím podpoříte a jo, děkuju vám moc, pro dnešek to teda bude všechno, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau čau.